Ahoj děti, zdravíme vás ze školky. Připravili jsme si pro vás dneska jarní tvoření a společně si vyrobíme sněženku. K tomu budeme potřebovat malé čtverce bílého papíru, kousek zeleného papíru na stonky a lístečky, pak nějaký třeba karton nebo bílý papír, to je jedno, co máte doma, pak papír, na který budeme lepit, a uhlazovací papír, lepidlo a nůžky. Tak se pustíme. Papír ve tvaru čtverce vezmeme si a přeložíme ho na trojúhelník. Podívejte se, trojúhelníček. Pěkně zarýhneme, dáme si prstíček do prostřed a ohneme stranu jednu, ohneme stranu druhou, jako ouška nahoru. A když otočíme, tak z toho máme květ sněženky. Vezmeme si zelený papír a ustřihneme kroužek. To bude stonek. A nakonec nám chybí lísteček. Takže nastříhneme, ustříhneme kroužek, ty špičky a máme lísteček. A teď to všechno musíme nalepit. Vezmeme si nejdříve stonek, nalepíme ho na připravené papíru a přilepíme na náš papírový záhonek. Uhladíme uhlazovacím papírem. Tak si vezmeme květ, natřeme ho lepidlem ze zádu, aby ty cípky byly vidět. Zase přilepíme a uhladíme. A nakonec lísteček. Tam je přilepil. Uhladíme a máme tady krásnou sněženku. Kdo nebude líný a bude ho to bavit, může si udělat celý záhon sněženek. Když už jsme si je vyrobili, pojďte, půjdeme se na ně podívat. Podívejte, co je jich tady v travičce a jaký jsou krásný. Teďka mají hlavičky zavřený, kvítka zavřený, protože je jim zima. Dívejte se, tady je vidět i ten kvítek uprostřed. Takže mají tři velké okvětní lísky a pak mají uprostřed takovouhle krásu. Doufáme, že se vám dnešní video líbilo a byli jste stejně šikovní jako minule. A na příští týden máme pro vás velký překvapení. Mějte se pěkně, papa! Papa!